Vážený pane předsedo, vážení členové předsednictva, dámy a pánové, v roce 2009 jsem poprvé v životě se rozhodl spojit svůj život s politickou stranou. Do té doby jsem to nikdy neudělal. A musím říct, že mi dodnes ctí, že jsem měl tu příležitost v roce 2009 s řadou z vás, kteří tady sedíte, být přítomen toho okamžiku, kdy jsme tuhle stranu svobodných občanů zakládali. Měl jsem tříletou pauzu, po třech letech jsem se vrátil zpátky, dovolil jsem si po pár týdnech po mém návratu kandidovat do republikového výboru a chtěl bych vám tady ještě jednou poděkovat za to, že jste mi volbou do tohoto orgánu strany dali příležitost se vrátit se s nejsilnějším mandátem z těch, kteří kandidovali. Ale zároveň vám chci říct, že je to málo. Je to málo pro to, co jsem se rozhodl já sám za sebe jako František Matějka nabídnout, poskytnout a společně s vámi dotáhnout do konce v roce 2017. To je důvod, proč jsem se rozhodl kandidovat na pozici místopředsedy této strany, protože v případě mého zvolení mi samozřejmě na rozdíl od pozice VREBu umožní dotáhnout do konce více věcí, které mám v plánu. Kandiduji na pozici jednoho z místopředsedů primárně proto, abych se mohl podívat vlastním dětem doma do očí, až jednou přijde nějaký okamžik a oni se mě zeptají, co si tati dělal v té době, kdy do kopru šla Česká republika, do kopru šla Evropská unie, Evropa společně s Evropskou unií právě kvůli ní. A já pro ty svý děti doma chci opravdu mít férovou odpověď, že jsem neseděl na zadku, že jsem se snažil něco udělat, že když to dobře dopadne, jsem něco opravdu udělal a abych třeba jednou mohl odcházet tady odsaď s vědomím, že jsem se nějakým způsobem zapsal či přispěl k tomu, že v téhle zemi je o něco svobodnější, než je ten socialismus, který tu máme teďkon a ke kterému jsme se mílovými kroky vrátili zpátky od roku 89. Já jsem díky tomu, že jsem 3 roky tady nebyl, neopakovatelnou zkušenost s tím, jak to funguje uvnitř a jak to vidím a měl jsem možnost vidět zvenku. Musím říct, že ty 3 roky venku ve mně zanechaly jednu jedinou výraznou stopu. Kdybych svobodné nezakládal, kdybych s nima 3 roky nebyl a kdybych je čas od času aktivně po dobu 3 let, kdy jsem nebyl členem, nesledoval, tak jsem o vás nevěděl v té době. To je jeden z dalších důvodů, proč jsem se rozhodl vrátit a se vším tím, co umím a znám, se pokusit s tím něco udělat a provést a věřím tomu, že mám na to, aby se tento plán zdařil. To podstatné. Myslím si, že s veškerou úctou k Petrovi Machovi je nezbytně nutné, aby skončilo období, kdy Strana svobodných občanů je vnímána jako Petr Mach a nikdo. Volba místopředsedů strany, místopředsedky strany, musí podle mého soudu zaručit to, že Strana svobodných občanů se začne profilovat a poskytne voličům a médiím v České republice jednoznačný vzkaz, že byl zvolen tým nových lidí, byl zvolen tým lidí, který je připravený poskytnout emoce, je připravený poskytnout, jak já s oblibou říkávám, a pár lidí tady v sále to zlehčuje, mluvit k lidem selštinou, ličtinou. Někteří si k tomu dali dokonce, pane pánku, i téměř příležitost mi to poskytnout jako ochrannou známku. Já za to děkuju a vůbec se za to nestydím, protože jsem přesvědčený o tom, že 6 let Strana svobodných občanů je v situaci, kdy hovoří k lidem akademickým jazykem a ti lidé nám prostě nerozumí. Přestože máme mnoho řešení, přestože máme řadu možností, jak je oslovit, co jim říct, co jim nabídnout a hlavně, co jim to přinese. Říkáme jim to jazykem, jako kdybych jim vyučovali na vysoké škole. Běžte do hospod, do normálních hospod, v normálních městech, řekněte těm lidem naše myšlenky, dosavadní řeči a budete rádi, když odejdete celý. Musím říct, že bych si velmi přál, aby nové předsednictvo v sobě neslo zkušenosti ze života, ne zkušenosti z akademické půdy, výhradně z akademické půdy.
Měli by to být zkušenosti ze života, které jsou opravdu prožitý. Zkušenosti proher, zkušenosti výher, poučení se z nich, schopnost retorického projevu, schopnost psaného projevu od boku v okamžiku, kdy to je potřeba, schopnost na jeden telefonát bez rozdílu toho, jestli je to Petr Mach nebo čtyři další, kteří musí být naprosto srovnacelní. Odpovídat na otázky, které nám média budou dávat, a my hlavně musíme vyvolat poptávku o tom, aby se o nás média začaly přirozeně zajímat se o nás. Chtěl bych vás poprosit, požádat, znovu připomenu, děkuji za účast prvou, kterou jste mi poskytli, ale je to málo. Přál bych si a prosím vás, abyste mi poskytli hlas ve volbách do místopředsednické funkce. A moc bych si přál, aby volba místopředsedů sebou nesla nikoli názorovou roztříštěnost a zastoupení jednotlivých proudů, ale aby v předsednictvu usedli lidé, kteří vnímají věci podobně, stejně a umožnili jste jim jako obdobu většinového systému, o kterém jistě řada z nás volá, dotáhnout dokonce myšlenky, o kterých se nebudou muset hádat mezi sebou, protože mají na něco jiný názor, ale poskytnete jim tou volbou příležitost k tomu, aby mohlo i předsednictvo, což je nesmírně nutné a podle mě nejnutnější, táhnout za jeden provaz, protože vidí cíl a směr stejně. Poslední věc, kterou bych řekl, je v zásadě soukromá, nicméně neodpustím si. Před 10 dny mi bylo 45 let a moje manželka mi jako dárek poskytla 10leté bordské, oznámila mi, že by byla ráda, abych v roce 2017 během těch dvou následujících let se ho nedotkl a v roce 2017 abych ho vzal a otevřel ho společně s váma ve sněmovně. Jistě chápete, že můžu během dvou let, budu-li zvolen, zklamat řadu z vás. Ale vy ženatý, svobodní, moc dobře víte, že zklamat vlastní manželku se nevyplácí. Těším se na vás, budu-li mít vaši podporu v roce 2017 ve sněmovně, oslavíme to tam. Děkuju vám.